Takže ahoj, já vás vítám u mého prvního trik typu v životě, co já dělám. Tak, a dneska bych vás chtěl naučit ollie a flip, kickflip. Takže, takže začneme ollie. Na ollie si dáme prsty nějak takhle, jo. Takže tím pádem si šlapete tail a celou rukou škubnete nahoru, jo. Pak lehou lince, nebo nemusíte, si šlapnete prostě ukazováček a pak už dopadnete. Takže si šlapete tail, škubnete nahoru, pak ukazováčkem si šlapneme, nemusíme, pak už jen dopadneme a jedeme. Takže takhle, no. Nějak zhruba takhle. Tento trik se dá kombinovat s grindy a slidy. Takže nějak. Grind a slide. Takže druhý trik vás chci naučit ještě kickflip. Kickflip je rotace po své ose. Takže na kickflip dáte prsty nějak takhle, aby ukazovaček mějte víc k nousu, abyste tak by mohli škubat přes tu hranu toho fingeru, jo? Si šlápnete, škubnete nahoru a tady, se šlápnete a v tady té fázi celou rukou jakoby potrhnete přes nous, jo? Tak, jako celou rukou, nemůžete i prstem, ale mě to spíš vyhovuje celou rukou. Udávám to flip, pak už jenom vidíte, jak se to dotáčí, pak už tam teda dáte ty prsty, pak už tam došlápnete a jedete. Takže já takhle. Jo? Je to trik, můžete kombinovat grindy a slidy. Jo? Takže já vám teda doufám, že se vám teda to video líbilo a zatím se mějte a jinak čau. A ještě vás bych chtěl říct nějaké chytáky, abyste nějak dobře fingerboardovali. Takže já vám chci asi jenom říct jednu věc, a to je to, aby se vám ty tracky, co máte, já mám nějaký čunty, a prostě, aby se vám olíbaly, aby se vám jakoby zatáčely. Takový moc taky ne, mám špatný, ale jinak, počkejte chvilku, já jsem ano ne, jo, tady mám. Tohle je můj druhý fingerboard, a protože, jo, chci jsem takhle točí, pak by takhle Protože budete mít jakoby měkčí dopad. Jakoby dopadalo. To je právě jakoby to měkčí dopadnutí. Jo? To je jen takový chytáček, aby se vám líp skákalo. Jo? Takže jinak čau a mějte se.